Na tiskové konferenci, která se konala v úterý 18. října v zasedací místnosti Městského úřadu, byl mimo jiné projednáván program finanční podpory na obnovu objektů nacházejících se v historickém jádru města Ostrov, který musí nejprve zastupitelé schválit na svém prosincovém zasedání. Další témata se týkala i příspěvků města pro zdravotně postižené děti, či výměny vodovodních rozvodů a zhotovení protipožárních podhledů na základní škole Májová.